Zdravím všechny. V dnešním superkrátkém videu si ukážeme, jak vyrobit takovou rychlou dekoraci třeba na dárek pro kamarádku, na bomboniéru nebo cokoliv jinačího. Mám tady tyhle ty dva typy, které vyzkoušíme si vyrobit. Zvolila jsem přízy, protože jsem měla zbyteček prima šňůry 5 mm a tady tato placata je novinka Jan Art Ribbon. Taková jakoby tričkovina placatá. Prima šňůry zakoupíte na www.prima.cz, primaprize.cz. Jan Art Ribbon tu zakoupíte buď ve velkém, jako pokud velký obchod, na www.bezvapletení.cz nebo www.pletemesi.cz nebo myslím, že i ty www.primaprize to má, anebo www.mojegalanterka.cz. Záleží, kde jste zvyklí nakupovat. Dále budeme potřebovat svoje ruce, jakože svoje. Čím větší, tím větší potom dosáhnete toho objemu té kytky, velikosti té kytky. A potom samozřejmě jehlu a nit v barvě tady tohoto, tady té kytičko mašličky, nebo co to máme. Tak se do toho pustíme a je nám to video opravdu krátké. Pro mašičku si nachystáme volný konec, vezmeme si ruku, tak jak to držím já, necháme si krepet další volný konec, který si pak zastřihneme. Záleží, jestli jste praváci, leváci, já jsem pravák, takže budu namotávat na pravou ruku. Pojedete vlastně jenom tímhle stylem, trošku si odmotejte té příze, ať se vám to tady potom nehoní jak mě. Ideálně, ať se vám to nepřekříží a omotáváme. Záleží, jak chcete tu kytičku mít hustou. Já jsem zvolila, myslím, že kolik to bylo nějakých, tak nějak od oka omotání, aby to bylo akorát. Když se mi to bude zdát moc, tak přestanu. Ale počítám, že nějakých 8-9 těch omotání. V okamžiku, kdy to máme hotové, ono si to ještě jako kytka netváří, že? A tak si můžete to sfléknout z těch prstíků, když si pomáhám, seč to jde. A tím volným prvním koncem, tak si to držím v té polovině, tak už mám vlastně nachystáno na tu kytičku. Si to tady ještě pochystám. Tak. Tak v podstatě tím prostředkem to jenom omotám, nachystám si ten druhý volný konec, ten se mi bude hodit. Už si to můžu přechytnout a omotám tak 3x, 4x max, víc bych to neviděla. No. Důležité je to mít uprostřed, takže si to když tak ještě srovnejte. Ještě furt to nevypadá kytička, teď je to spíš jako pěkná mašle. Trošku to zkuste postahovat, ne moc, ať si potom nevytáhnete ty jednotlivé očička. A jakmile to budete mít takto nachystáno, tak šmitněte zatím kdekoliv, ono je to jedno, srovnáme to ve finále. A teď přichází ta část, kdy si nachystáme jehlu a niť, ať to nesukujeme, protože to budete sukovat, tak se to potom špatně všude dává, nebo se to špatně jakoby aplikuje někam, třeba na rovnou plochu, na papír nebo kamkoliv. Takže proto jsem si nachystala jenom jehlu a niť. A v podstatě vždycky ten jeden volný konec, který tam mám, tak přišiju k tomu středu. To jako nepotřebuje úplně moc. Spíš se jedná o to, že se to jakoby přichytí. Tohle bude zadní strana, ještě se nám to stále netráří jako nějaká kytka. Nemusí to být moc krát, spíš tak jenom jakože krapetkrát, 2x, 3x max. Tak, teď ještě ten druhý konec. To jako vypadá, že to jde někde z toho středu, tak ho tady někde přichytnem. Zase by to nebylo úplně vidět ze předu. Tak, to nám to hezky stáhne. Tak. Tak, už bych to viděla na nějaké jakože zapošití. Šup. Tak, šup. Já šmíkám. V finále zasukuju, to je teďka vedlejší. A teď jsem si to nachystala jakoby na tu stranu, kterou chci, aby byla ta kytička vidět. A teď nedělám nic jinakšího, než ty jednotlivé placaté kousínky. Trošilinku rozčepířím z toho zmotání a namotání. To stejné zopakuju na druhé straně. Tada. Ono díky tomu, že to je takové jakoby placaté, tak to udělá strašně zajímavý a hezky bych řekla efekt. Takový prostě pěkný efekt. Teď už nic jinakšího, než zapošit za dosuk a šmiknout potřebnou délku ideálně. Stejně, můžete ze šikma nebo rovně, záleží jak potřebujete. No a já mám v podstatě ozdobu na dáreček hotovou. Já doufám, že se vám tady tato maličkost bude líbit a bude se vám to hodit a vyzkoušíte tady tuto přízi, což je Jan Art Ribbon. A zakoupíte v podstatě kdekoliv, ale spíš se jedná o spotřebování zbytků. A je to taková maličkost ode mě pro vás. A no a ještě se mrkneme na tu druhou šňůrovou kytičku, ať víte, jak je mezi tím rozdíl.
Pro druhou kytičku v podstatě zopakujeme to stejné. Pokud jste praváci, tak to budete pravděpodobně motat na pravé ruce. Tohle je pětková šňůra. Určitě to bude i z menší šňůry, jako by z té trojkové nebo 3,5, záleží, co máte po ruce. Já si myslím, že jsem omotávala tak cca až 6x, 7x. Zase záleží, jak chcete mít tu kytičku hustou. Tady jde spíš o tu strukturu té kytky. Zase necháme si to jakoby nachystané. Sundávám, tím prvním volným koncem budu omotávat, takže si to sundám. Tohle jde krapet ani ne hůř, ale ono, jak jsou to ty šňůry, tak se to prostě trošičku rozpadá víc, než to, co jsme měli předtím. Já se to snažím tak nějak jakože inteligentně chytnout, abych se dostala na tu půlku. A tady to omotání spíš jde o to, že to omotání nemusí být moc krát, protože to byste měli moc silné uprostředku. A právě, že tenhle ten typ příze určitě nedoporučuji sukovat, protože to by byla úplně jakože špatně. Takže spíš takhle jenom 3x, zase si to trošičku stáhnout, ne moc, ať se nepovolíte očička. Ustřihneme a uděláme to stejné, co předtím, to znamená otočím, tam, kde chci mít zadní část, nebo kde chci mít přední část, tam si to nachystám. Mám tady zase jehlu nic ve stejné barvě. Ideálně ve stejné barvě a zase spíš to jenom jakoby zapochytím. Připletlo, co si. Tak si to spíš jenom zapochytím, nebo zapochytím to taky slovo jako blázen, spíš si to tak jenom přichytím, aby se mi to nerozjíždělo, protože potom pravděpodobně tohle s tou stranou to budu lepit, tak abych tam měla co nejmenší, nebo přišívat, to už je potom jedno, abych tam neměla moc velké, jakoby velké sklady, nebo já nevím, jak to nazvat. To houby vidím, tam se sem blíží bouře. Takže... druhou nitku, že to máme ideálně někde nachystané uprostřed a ideálně přichycené v obě. Tak. Takže toto je v podstatě alternativa té první kytičce. Zase jenom připošíváme, spíš přistehováváme. Ono to je spíš jako na spotřebování zbytků, než aby člověk z toho dělal. Ale myslím si, že na nějaký takový jakože roztykálnější typ dárku, si myslím, že to vůbec nebude marné. Takže já si nechávám konec, pak to tam zasukuju, opět ty super ostré nůžky. Tak, otočíme. Tady tenhle ten typ je takový, řekněme, krapet jinačí, ale zase taky si můžete to tak jako nachystáte, rozprostřete, tak si myslím, že to může být taky hezké. Potřeba si tam trošičku najít ty květní lístky, tady ty květínky jakési. Ale ten patří asi někam jinam. Tak trošičku to rozprostřit, ať to trošičku vypadá kytkojně. Tak, já mám jedno kvůli volnější, no to je celkem jedno. Tak. Šňůrky ze zadu. Tady šmiknem. Moje kytička tady tohohle z toho typu bude vypadat asi takhle nějak. Takže na tohleto kytičku jsme použili prima šňůry, velikost 5 mm. Pokud máte 3,5, tak určitě vám to půjde i z toho. A jedná se spíš o to, jak si ukázat, jak třeba spotřebovat nějaké zbytky na dekoraci, na bonboniéru nebo prostě na nějakou maličkost pro někoho, dáreček, prostě rychlovka. Nemám mašly, tak si prostě poradím. Tak se mějte krásně, ať vám to slouží.